Ve středu 11. září proběhla na náměstí 28. října velká sportovní akce zaměřená na nábor nových členů do místních sportovních klubů. Hlavními organizátory byly taneční klub Kmit Orlová, judo klub Orlová a florbalový klub 1. FBK Eagles Orlová, kteří spojili síly, aby přilákali nové zájemce a nabídli veřejnosti jedinečnou příležitost zapojit se do sportovních aktivit. Akce byla otevřena veřejnosti od 15.30. Program byl bohatý a nabídl účastníkům možnost seznámit se s jednotlivými sporty nejen teoreticky, ale i prakticky. Taneční klub Kmit předvedl několik dynamických tanečních vystoupení, která přitáhla pozornost přihlížejících a motivovala především mladé diváky k aktivnímu pohybu. Judo klub Orlová pak prezentoval techniky bojového umění, které nejen demonstrovaly fyzickou sílu a obratnost, ale také kladly důraz na disciplínu a týmového ducha. Ukázky juda byly oblíbené zejména u chlapců a dívek, kteří se mohli pod vedením trenérů zapojit do jednoduchých technik a vyzkoušet si základy tohoto sportu. Florbalový klub 1. FBK Eagles Orlová zase předvedl ukázku tohoto rychlého a dynamického sportu, který si v posledních letech získává stále více příznivců. Zájemci si mohli vyzkoušet základní střelbu na branku či dribbling s florbalovou holí, což přilákalo zejména ty, kteří mají rádi týmové sporty a rychlou akci. Na místě se navíc uskutečnily různé soutěže pro děti, což podpořilo aktivní účast celé rodiny. Akce měla za cíl nejen přilákat nové členy do sportovních klubů, ale také podpořit zdravý životní styl a ukázat, že sport je přístupný pro každého bez ohledu na věk nebo úroveň zkušeností. Spojení tří různých sportovních klubů se ukázalo jako skvělý nápad, protože nabídlo pestrý program a umožnilo účastníkům zvolit si aktivitu, která je nejvíce oslovuje. Zástupci jednotlivých klubů poskytovali zájemcům informace o možnostech členství, tréninzích a nadcházejících událostech. Zároveň zdůraznili, že kluby jsou otevřené novým členům po celý rok a že každý, kdo má zájem o sport, se může kdykoliv přidat. Redakce a Monika Ocipková, internetová televize Orlová.